Takže čus, je tady mluvno, já vás dneska vítám dalšího videa. Dneska to bude takový video. Dneska to bude další video ze hry, teda ne z žádné hry. Ale dneska to bude video, dneska to bude úplně asi video, který ještě, no, viděl jste ho na mém kanále, je to reakce na stará videa youtuberů, jsem to jednou točil. A ten úspěch byl teda veliký, je tam zatím 4 lajků, ale to je mi jedno. Ale za to vám moc děkuju, takže dneska se budeme dívat na ty youtubery, co si určitě všichni znáte. Tak jo, jako prvně jdeme tady s Altim, který má furt 50 odběr, to určitě mu dejte odběr. Ale tady řeknu vám, že asi víte. A říkal jsem, že tohoto video tam nebudu dávat, ale vlastně nechci. Nepovažujte mě za kopíráka od Toma Gaming Life. Od Tom z Gaming Life. A asi jdeme určitě na to za chvíli. Ahoj, já jsem Springy a tohle je parodina. Ordinaci v růžové zahradě 2 dlouho slibovanou, ještě mám taky scénu. Jenom, že on, tohle je 2011 a on prostě vytáhl šitkový mobil a prostě natáčel obrazovku nějakýho prostě kamže. On jsem strašně nezměnil hlas. Tak proto to také natáčí. Už je to, no, jeden rok je to, takže jdeme asi na... Tak smrdíš, jaká máš mě, aby si skalpit perfekt. Vietnam to jsem si skalpit. Ale já na to nemám. 2 koruny to stojí, prosím tě, to. Ale to jsou mají celý život. No, smrdíš, no. Viděl jsem tě, jak jdeš do popelnice. Ale já na to nemám, 2 koruny je moc, to bych utratil celý životní úspory. No, tak si pojď prdel, no. A kolik je vlastně let? 8 nebo 9? Nebo 6? Nebo 4? No je mi 2? No a kolik je vlastně tobě? Já jsem totiž takovej... Kámo, vlastně na tom se fakt hrozně sterapnil, no, jako nějak tak. Nebo jako nesterapnil se, ale prostě to byla taková blbá parodka, jinak. A jdeme tady parodie na TN Nova. Já jsem Springy a tohle je parodie na TN Nova CZ. Sorry, že ti dávám design, ale to je hrozný. Ježišmarja, já se na to nechci dívat, ale ne, prostě, kámo, ale ono je to fakt strašně vtipný normálně, když tam mluví jak prostě idiot, tak jo, jdeme tady na tohoto video. A jdeme tady... Zdravím všechna, vítám vás u nového videa. Dobrýho. Sorry. Asi třetí, já to nepočítal, ale ne, počkat. Rád, máme... Zdravím všechna, vítám vás u nového videa. Ne, počkat. Dobrýho. Asi třetí, já to nepo... Ne, jak tam říkat ten pozdrav? Takže zdravím vás u dalšího videa dneska ten mám. Ne, tady tohle. Jak? Počítal, ale my jdeme hrát. Zdravím všechna, vítám vás u nového videa. Ne, ale kde měl ten pozdrav? Zdravím vás u dalšího videa. Takže zdravím vás u dalšího videa dneska. Tak jo, jdeme si to taky dát. No tak jo, on si tady dá to své jméno. Olierace, on se jmenuje Oliverus, takže nedávejte mu odběr. Vyberu si tady takhle skin. Tak
Počkej, on si tam hledá nějaký skin. To si tady je. Ne, pětku ne, já jsem to nevině. Tak prostě pětku ne. Počkej, vydáte je první. Oh, 15 tisíc. No tak řekněme, že dneska není to 15, ne, teď je 16. Já pak nemůžu. 16 nebo 1600. Jo, vlastně. Kámo, sorry, ale... Ty jsem mačka napsal komentář. Ale já jsem u středu. No, seš? Pojď. Pořádně to, pořádně pozor, jestli... No, ale tady ne, tak nic. To je právě výhoda toho... To je právě výhoda tohohle středu. Ježiši. Jo, tady, hele, tady. Ne, mám tak, jo, já se bojím. Nebojím. Já... Ne, ale on si mě detknul. Máš ne, tak vůbec mě, jo, a já už jsem tam byl. No, ale já vidět, že jsem byl rychle. Ne, tyku, ne, já jsem tam nevím. Ono to už to trvá třeba. No, no, ani ne. OK, ale já jsem byl tři pokusy, tak je to dobře. Tak pojď, rychlejím. Já nevím. Ale já ze sebe to pouštím tečičky. Proto jsou ty bodičci, protože se vypouštím tečičky. On se mě strapuje. OK, jsem v středu, ne. Ale musíš pořád... Vidíš, to víš, co je na tom středu dobrý, že můžeš třeba počkat, že mě udělá ty velké zhebné. Tak jo, tak... Havanej. A teď na to pouštím. Ty vole, hej, já fakt nemůžu, ale... Kámo, ale kdybyste si tohleto pustili, tak... To se poserte smích. Kámo, to se prostě poserte smíchy. Kámo. Kámo... A mu to hodně dobře poseral, kámo. Sorry, ale... Tak a teďka jdeme na nějakýho jinýho youtubera, zkusíme třeba Belgi.cz. Ten až tak moc retardovaný videa nemá vůbec, nevím. A už má 100 odběratelů, no, to je dobrý. Hej, ale on natočil strašně málo prvně videí. A pak normálně. A teďka natočil strašně moc. Jo, tak by mě to se trošku intro. Clash of Royale. On to řekl Clash of Royale. Jo, počkat. Jo, a ještě bych se... Tak jo, dáme ještě tohle. A tohle to intro má dobrý taky. Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. To bude video z Clash Royale. Tak ještě než to, než se začneme. Vždycky do hraní. Tak bych nejradši tak dneska získal tu crown chestu. Ale taky... Kámo Clash of Royale. Kámo on napsal Clash of Royale. To já říkal i Souky, takže jdeme se ještě podívat na Soukyho. Tohle je asi už poslední youtuber, který, na kterýho tedy budu taky reagovat, jinak Souky tedy fakt dlouho nenatočil video, musím uznat, že tedy mě okopíroval video. Kámo, hodně zanuky dostal. Tak jo. Takže to chvilku stopnu. Tak jo, jsem zpátky a tady jdeme na tohleto video. Soukyho, počkat. No to úplně od začátku. Soukyho, dávám dislike. Uvidíte se další video, ve jménu Souky budeme natáčet Clash Royale a proč? Protože tu máme Magic Česku, máme šanci dostat legendární kartu a doufáme, legendární že...
dostanu. A teď to bude hodně kratší video, protože tu budeme otevírat Magic Circle čestku a prostě tak. Tak a netěším se, protože doufám, že tam nebudou žádný blbý karty, takže jdeme na to. Tak jo. V tomu zase nepadne legendárka, to je jasný, to je jasný. Ježiša. No tak, moc blbý karty jsme teda nedostali. Ne, tak jas. No to mi taky... Nyní ta jsou další videa, my budeme s soukem Natáši Kašerou. A proč? Protože to budeme teda Golden Česku, ale bude to hodně krátký video, protože budeme teda Golden Česku. To bude to s touto. No a tak to bude kratší video, prostě budeme teda tu Golden Česku. On taky je pro mě říkal slovky Clash of Royale, ale teďka to mám říkat jenom Clash of Royale. No tak to jsem zjistila celkem se... Dobře, tak jo, jdeme. Tak nic, žádný dobrý karty jsme nedostali. Tak jo. No tady to intro, jo. To vám ukážu, jinak. Takže čau lidi, to u mého intra, ukážu vám ho a musím hrozně poděkovat Autimu, on mi ho totiž udělal. No a pokud se vám bude líbit, tak mi dejte tam do like. No a tak u dalšího videa zas čau. Kam vidíte, on to kopíruje normálně, to nechápu. Já to prostě musím naučit. Kamo, jak je to prostě naučím dělat prostě to intro. Někdy si vezmeme data prostě a prostě se staží jej video Peše Skin Master a normálně to tam intro prostě dej. Kam lidi je to tak lehký? Kam fakt? Já ti fakt pomůžu, Sophie. No tak nic. Jako nechci dělat jako nějakého nejlepšího kamaráda, no. Z něho. Tak jo, a tady jestli se toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr či komentář. A jestli tam budou třeba 5 lajků, nebo 10 lajků, tak udělám další video na stará videa youtuberů, no, nebo tak nějak stará videa, reakce na má stará videa, no, nebo to jsem už dělal. Ale no prostě na Martinova stará videa, takže čau.